Takže zdarec lidi, já vás vítám u dalšího pokračování Skyrim série. Takže máme tu další díl, vůbec nevím jaký. Je to prostě teďka takový zvláštní. Ale doufám, že se vám bude líbit. Dal jsem si už vyšší detaily, nahrám to zase na tom lepším počítači. Takže doufám, že vás to bude bavit i nadále. A doufám, že se na to budete dívat i víc, než předtím. Tak tady si otevřeme toto. Já už jsem úplně zapomněl, jak se to hraje. Strašně dlouho jsem to nehrál. Ale vzhledem k tomu, že to je na tom Steamu, tak jsem vlastně si uložil, nebo prostě se mě uložilo to, ta hra, ten postup. Já si ještě teda musím nastavit, ne načíst, nechci, chci nastavení, tak. Chci zvuk, aha. Aha, takže by mě nebylo vůbec slyšet. Dialogy. No. Ještě pro jistotku. Tak nějak, hop. Tak. Co teď? Co teď? Hop. Hop. Hop, mluv. Aha, tak ty to není slyšet zase vůbec. OK. OK, takže to hodíme tak nějak tak. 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 No, co teď? Co teď? Jo. Tak nemusíte být moc slyšet. Kvůli válce je důležitý prázdno. Nekecej. Neotáčej se. Chci si najmout pokoj. Chci si najmout pokoj. Dáme si podkrovní. Podkrovní pokoj? No, my žádný pokoj podkrovní nemáme. Aha. Ale prachy si vezme, nemáte pokoj, ale prachy si vezmeš. Co ty, svině jedna? Vondata. Jak mám jít jako? Mám jít pryč? Aha. Aha, tak jdu pryč. Aha, to je ten pokoj. Jedamane. Aha, tady nic není. No pojď sem, počkej, tak já si vzpomenu, jak se to zatasí ta zbraň. Ne. Jo, přesně tak, ano. Erkem. Čau, odejdi. Uhni. Postel. Hodně jsem o tobě slyšela. Že jsi dragorozený. Aha. Cože, čepel v temnotě? Co zas? Já si tady pronajmu pokoj a mám chuť za tebou, co chceš? Doufám, že to je něco důležitýho. No. No tak makej, ale... Nemáme čas. Máme volné pokoje. No já jsem si jeden koupil, ale ona mi tady nenechala, tak co mám dělat? Úkol splněn. Aha. Zavři dveře, jdeš poslední. Máme sem tu otrok. Aha, skříň. Jú. Tajná místnost ve skříni. Wow. Ukradneme všechno. Oh yeah. Tak, co tady ještě něco zajímavého? Asi ne. Ne. Nic. Aha, nic. Zlaťáky. Neznám. Tu dýku jsem nechtěl, nevadí. Co chceš? Čau. Čau, kamo. Co tady máme? Truhla. Nektvar síry. Tak to jasně, že berem. No tak to, super, to všechno berem. Au, no já jsem chtěl vzít ještě ty šípy, nevadí. Jasně. To ty jsi sebrala ten roh? Aha. To jsi ještě dobrá. Nač všechno to utajování? Jasně. Jasně, že mají uši všude. Hlavně na hlavě. Co mě chceš? Rozumaru, jasně. Aha. Nejsem tvůj nepřítel, ale já tvůj jo. No tak jen kecej. Pokračuj. No jsem dragorozenej, no. Aha. Aha.
Drakorozený. No samozřejmě, že mi můžeš věřit. No, přesně. Aha, jasně, no to je pravda. Ach jo. Proč pátráte po někom? No jasně, tak to snad víme všichni, ne? Aha. Dokážeš pozdřít dračí duši? Ano, samozřejmě. Jo, budeme pohltávat draka pravděpodobně. Proč si v Uzdengarodu zebrala roh? Jo, super, no. Jasně. Ale třeba jsem Tharmorovský špech. Tak co mi tady tajíš? Aha. They weren't gone somewhere for all these years. They were dead. Killed off. Aha, nebyli pryč, byli mrtví, že jo, proč ne? Now something's happening to bring them back. Aha, máme dostavit, potřebují tu pomoc. No tak co mám jako udělat? Jasně. No jasně, no, ještě aby Borec neměl pravdu, že jo. Aha, tak ještě toto. Jo, pohřební mohyly. Jo, super. Jo, budeme zabíjet zase draka. Oh yeah. Tak, jak se tohle všechno dozvěděla? Kam máme tedy namířeno? Kynin hájek, Super. Super. No, tak jdeme na to. Tak zhůru na draka. Na chvíli jsem připravená. Já už jsem teď. Ještě akorát teda vezmu tady ty šípy. A sebrat. Super. Jenže já si to musím asi nastavit, že? Já si ještě nastavím teda hra. Ne, ovládání. Ovládání si chci nastavit. Dopředu, dozadu, blablabla, levá ruka, pravá ruka. Použít Ečko, to zůstává. Skok, sprint. Že bych třeba to vzal. M5. Co jsem měl tady na to druhým? Jo, ne, to je F5. Mapa, schopnosti, magie. Inventář. Ne, deník čekání. Oblíbené automatická chůze. Automatická chůze. Vyžení. Řev, sprint. Skok. Aha. Co jsem to měl? Tak si tam hodíme inventář třeba. Ne. Zastavení hry, jo, přesně takhle. Kašu na to. Máme akorát tady, že to budeme brát tím M5, jo, to mi vyhovuje. Super, tak jdeme. Zhůru na draka. Uhni, delfíne. Tak čau, kámo. A jsme se nepokecali. Aha, teďka se budu muset zase zvyknout na nový tlačítko, jede mane. Op, vytaz to. Jo. Jsou to ty nový zbraně, že jo? Ale počkat, já se teďka podívám. Kamže to vůbec mám jet? Tady. Aha. Je, tak to než tam zase dojdem. To je tady, ale jo počkat, tady je ten pevnost mol. Tak jdeme na to. Doufám, že se to bude natáčet. Tady toto, že se bude načítat rychlejc, než na tom minulém počítači. Protože tam to bylo fakt strašně na dlouho. A protože si mě třikrát načítala obrazovka a bylo to všechno, že? Z celého dílu. A jinak grafika si myslím, že je lepší.
A jinak, co se týká zvuku, tak ten zvuk bude fakt strašně divný. Doufám, že se mi to podaří nějak zpracovat tak, abych byl aspoň trochu slyšet. A že tam nebude moc šumu a tak, ale počkejte s tím, že fakt tady ten šum teďka bude, dokud si nekoupím ten externí mikrofon. A pokud i potom mi to bude dělat problémy, tak si budu muset koupit asi zvukovou kartu externí. Fakt nevím, co s tím zvukem je, protože na tom notebooku mě to normálně v pohodě nahrávalo, jak si můžete podívat u těch minulých videí. Ale tady hold prostě to nejde, no, tak nevím, fakt nevím, co s tím je. No, načítá se to poměrně dlouho, jako, se mi nelíbí. Mi fakt nelíbí, na super, už to je aspoň. Asi minutu nebo 2 minuty se to nahrávalo, teda minutu se to na to. Načítalo ta obrazovečka. Co? Já nic? Ne? Já jdu zpátky. Jo, super. Čau, čau. Já nic, já hodnej. Je počkat, altem se to. Ne, to je cicerole. No, už ani nepoznám alt. Tak, super. Že my se turma nedostaneme, že? Že je to tak. A kam zas jdu? A já nechci semka. Já chci semka. Ano, umístit značku. Když tam nedokážeš umístit sám, tak prostě umístit značku. Tam musím jít. Tady, mezi stromy. Tak jedem, jedem. Teď máme další pevnost nějakou. Nevím, jestli se mě to trošku laguje, nebo nevím. Nevím, jestli to takhle je v pohodě, nebo jestli to laguje trošku, ale myslím, že se to nelaguje, nevím, nevím. Jo, tam to je ta. Jo, tak si to odemčeme, no dobře, no, tak když už tady jsme, tak se odemči. Aha. A tam budu muset jít jinudy. Uhni, ještě mě schoď dolů, ne? Už jsem umřel několikrát v minulých dílech. Tak mě nech. Hop. Tak, tady to takhle projdem. Hop, ne, opač se, ne. Uf, tyjo. Juhu, jsem tady. Opuštěné vězení, aha. Oh. To ne. Tady nepůjdem. Doufám, že se teďka dostanu nějak zpátky jinudy než tady dolů. Pojď ho, vyskáč tam. Videa myslím, že už budou hop kratší než předtím. Budu se snažit taky kolem těch 20 minut, jak taky dcery. Ale samozřejmě znáte mě, že jo, takže víte, že přetáhnu vždycky. Ale tak 25 minut, ne 30 minut, nebo 35 minut, nebo kolik jsme to tady měli. Ale těch maximálně 25, no, když už teda. 20 až 25 bych to chtěl trochu zkrátit, protože je to prostě moc, no, když tady půl hodiny chodím třeba, nebo něco takového. Ale každopádně budu dělat víc jak se to jmenuje, timelapsy. Takže aspoň v tomhle to bude trošku rychlejší, i když teďka ten timelapse má cenu. Je to tam. Fajn, takže odsaď asi uvidíte timelapse a pokusím se tam dojít, takže po timelapsu se zase uslyšíme.
Tak jsme tady. Tamhle před náma už to je, takže to už doběhnu. Teď nevím, jestli jsem udělal střih nebo timelapse. Pokud jsem udělal střih, tak to z toho důvodu, že jaksi ten zvuk, který nahrávám, tak to nahrávám přes to Audacity. A uvidím, jak se mi to podaří prostě udělat. To je první věc. A za druhé, podle toho, jak to bude ještě dlouhý. Tak uvidíme, no. Ne, nechoď tam nahoru. Drak útočí. Aha, super. Tak to nám hraje do karet. Kde je ten drak? Přiletěl. A jo, přiletěl. Aha. No tak, čau čau. Užij si cestu. Já se tam jdu vypravit. Jenže, počkat, tady tudy asi ne, musím to nějak oběhnout. Jinak pokud jste viděli Timeless, tak jste mohli vidět, že mě tam napadla taková kočka, která byla hodně silná. A byl jsem rád, že jsem přežil, úplně jsem měl nahnáno. Tak. A teď ano, už ho vidíme. Je tam nahoře. Tak, pojď. Já si tě oběhnu tady, tyjo. Ale ty drasy se mi prostě na tom líbí nejvíc. Wow. Luxusní. Wow. Já si ještě musím nastavit, ne nastavit, na čem to bylo? Na Z-ku? Ne. Inventář. Ne inventář, na tom druhým. Jo, P. A teďka řevy. Jaký řev mám aktivní? Neutuchající síla, jo. A to se dělalo Z-kem. Tak to si nastavíme, ano. Jo, přesně tak, to mi bude vyhovovat. A protože sedu tady sem, jak chci, tak, akci. Tady je řev, moc. Tak, M4. Tak, ne ta zbraň, ale řev. Jsme tady, jsme tady. Nemáme čas prohledávat, jo. To je luxusní. Tak pojď. Pojď dráčku. A, já jsem zapomněl, že můžu jít na novou úroveň. Ale já to udělám pikaně. OK. Co děláš? Wow. Ty jo. Aha. A jsem si říkal, že tam toho budu muset zabít a já budu muset zabít tohohle. Umři. Umři. Aha. Wow. Wow, au. Jau. Už. Cože? Jak to, že mám aktivní, když jsem si... Ach jo, to mi dáte na schvál. Dal jsem si řevy. A měl jsem... Aha, jo, takhle. Ach jo. Tak pojď, teď. Budeš mrtvej. Au. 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 Jo, on jde po ní, super. Slyš můj hlas. A najednou se úplně rozednilo nádherně. Wow. Tak teď to stojí fakt za to, ta lensta bitva. Doufám, že ho dáme. A on nedá nás. Pojď, chlapče. Pojď k taťkovi. Wow, to mi docela ubralo. Tak, hop. Musíme ho sestřelit. Vážně? Nekecej. Tak střílej, holka, no. Já ho teďka nevidím, ale tady někdo proletěl. Wow. Wow, rychle, rychle, rychle. Nová úroveň. Tak, a teď přesně tak, jak jsem to vychytal. Výdrž nemáme. Jo, chtěli jsme dát výdrž, protože to potřebujeme. Dnes už máme zdraví. Potvrdit. Wow, a vidíte, máme plný zdraví. Hohoho. Jo, a ještě máme talent, ale nějakej. A ten si hodíme do naší klasicky jednoruční. Ne. Tak, tady jsem. Ale my chceme... Toto nemůžeme. Škoda.
Tak do čeho to hodíme? Hodíme to, ještě jsem někde začínal něco. Ne, to jsem fakt nic nezačal. Achichouvej. Jejda, mané. Krytí. Krytí. No, že já nemám štít, že jo. Těžká zbroj, co tady máme? Ne. Já potřebuji prostě vycvičit jednoruční zbroj, ale... Ale že jo, ale no. Tady nic už není, kapsářství to mi teďka nepomůže, iluze, vyvolávání, blablabla. Jej, tam ne. No nic, budeme šešetšit tady na čočok. Zapte toho draka, však už bude skoro mrtvej. Hoško! Tak pojď, už jsi skoro mrtvej. Hlavně, aby mě nes to. Au. Jo, pojď, už jsi skoro mrtvej. A je to. Well done. Tak už ho zabij. Teď už do něho mlátím. Furt. Aha jo, ona ho zabijí tam. Wow, tyjo, ta do něho mydlí. Wow. Úkol splněný, zabij draka. Teď si můžeme podívat z dálky na ještěrku. Bohové nad námi. Bohové v nás, bohové nad námi, bohové pod náma. Takže ty jsi opravdu. A je mrtvej. To nebylo tak těžký, že jo? Ne, tak bylo to těžší, než jsem myslel. Mám tady hezkou hudbu. Tady hezkou melodii, nebo jak se to... zlato. Super. No. Tak co, delfínko? Je čas odpovědět na au. Je čas odpovědět na mé otázky. I owe you some answers, don't I? Ano, dlužíš, holka, dlužíš. Whatever you want to know, nothing held back. Nic si nenechám pro sebe. Mhm. Co jsi o návrat draků? V podstatě nic, tak k čemu mě seš? Aha, super. Kdo jsi a co mi chceš? Čepelí. Jsou čepele. Aha, takže já jsem jako přišel k čepelím nějakým, jo? Tak fajno. Hledaj čepel svůj smysl. No, tak já bych čepel dal na meč třeba nějak, nebo bych to prostě připojil k nějakému proutku. A potom bych prostě to naostřil a použil jako zbraň. Možná by to jako se tak používal, že? Tak drak co uletěl, jen povědomí. Ne, to nebylo na dlouho. Nejprve musíme zjistit, kdo je za návrat draku zodpovědný. Tak jdeme na to, ne? Halmor. Aha, super. Ne, to nechci připomínat. Proč si myslíš, že jsme ty draky přivolali Tarmorové? Proč po tobě Tarmorové jdou? Aha. Na Grandmaster je považoval za největší hrozbu po Tarmera. No, super, tajně jsme si bojovali a po celým tom. A proč si myslíš, že to přivolali oni? Protože Ulfric něco se stalo a já nemám čas. Nechci. Tak co tě napadá? Aha. Super, problém je v tom, že je lehčí. Tak kde moje Tarmorové vyli, jsme si dostaneme blablabla. Jo, ano, jsem tak rozený. Klíč od delfínových tajných dveří, super. Hop. Takže to bychom měli. Já bych se s vámi tímto rozloučil. Pokud se vám video líbilo, dejte like, komentář, nebo nemusíte, to je na vás, že ano. Ale... co se týká téhle série, tak mi když tak po tohle video ještě napište, jestli chcete, abych pokračoval dalšíma 5 dílama. Protože nevím, jestli to je už 9. díl, nebo 8. díl, nebo 9. to nevím. Každopádně mě napište, jestli chcete, abych pokračoval ještě dalšíma dílama. No, takže tak, tím bych to
ukončil a uvidíme se u nějakého mýho dalšího videa. Takže zatím, nazar, čau.